Milane, zápas nakonec pro nás neskončil tím pozitivním výsledkem, nicméně pro tebe ta velikost jeho je samozřejmě veliká. Až se za pár let tvoje vnoučata budou ptát, jaký to bylo, když jsi poprvé nastoupil v lize, tak co jim řekneš? Takže to určitě je sen každého hráče, že jo, prostě nastoupit v první lize nejvyšší v České republice, to je prostě zážitek asi na celý život, snad jako budu, jenom mě to vlastně motivuje k další práci, aby to pokračovalo dál, abych dostával více příležitostí. Jak náročný to je pro psychiku hráče, protože ty jsi vlastně začal sezónu v juniorce, teďka první start v dospělé kategorii v poháru proti Jablonci, teď první ligový start, tak jak to snášíš? Tak jako určitě po fyzické stránce je to úplně něco jiného, že jo, je to dospělý fotbal, rychlejší, náročnější na kondici, všichni jsou silově vybavení, v podstatě jsou to chlapi, no. Jako je to těžké se s tím vypořádat, ale s tím jsem počítal. Dneska na tebe hrál ex-Sparťan Kuba Řezníček, hodně jste svedli fyzických soubojů, bylo to hodně tvrdý, jak se ti na něj hrálo? Tak hrálo se mi na něj hodně špatně, už před zápasem mě upozorňovali, ať si od něj dávám trochu odstup, což jsem bohužel neuposlech a nechal jsem se ten první poločas od něj hrozně, jako na něj hrozně jsem se na něj lepil, on si to kolem mě házel, určitě si musím na to dát příště pozor. No. Ten dnešní zápas, jak už jsem řekl, nedopadl tím nejpříznivějším výsledkem pro nás, nicméně díky zaváhání Mladé Boleslavy na půdě Bohemians máme jistotu druhého místa, tak předpokládám, že to je taková náplast dneska. Tak určitě je to náplast, ale my jsme chtěli tady ten zápas zvládnout aspoň tou remízou. Je to velká škoda dostat v posledních pěti minutách prostě góla. Ještě když jsme my měli hodně šancí, oni taky něco měli, ale měli jsme to zvládnout. Je to škoda. Čeká nás ještě poslední zápas doma s Jihlavou, to bude velká rozlučka s diváky, poděkování za tuhle sezónu. Tak jak se těšíš na tenhle zápas, který samozřejmě má svůj význam? Tak určitě je to poslední zápas sezóny, ať už ho budu sledovat jako hráč ze hřiště, z lavičky nebo z tribuny, si to budu snažit užít.